Lumírovci. Doba. 80. léta 19. století. Združili se kolem časopisu Lumír, který vedl Josef Václav Sládek. Kosmopolitní autoři. Toužili povznést českou literaturu na světovou úroveň. Hodně překládali tíhly k západu a západním literaturám. Experimentovali s literaturou, vznikaly nové básnické formy. Josef Václav Sládek 1845 až 1912 Narodil se ve Zbyrohu, rodiče chtěli, aby se stal knězem, ale odmítl, vystudoval filozofickou fakultu na Karlově univerzitě. Pracoval jako novinář, redaktor v nakladatelstvích. Odjel na dva roky do USA, kde pracoval jako dělník na stavbě železnice, hodně to ovlivnilo jeho dílo, exotické motivy z jeho cesty, indiáni, soucit z Černochy. Po návratu učil angličtinu. Jeho životní láska Emílie Medvídková zemřela při porodu jejich dítěte, dítě také zemřelo. Druhá žena Marie Veselá mu porodila milovanou dceru Helenku, díky tomu se stal zakladatelem poezie pro děti, psal jí verše, nepodceňoval dětského čtenáře, báseň Křišťálová studánka. Dílo Typické je zobrazení venkova, postava oráče, ale zobrazuje i stinné stránky venkova, najdealizuje, rodný kraj, domov, příroda, váží si lidské práce, svým dílem spíše tíhne k tematice ruchovců. Básně Iskry na moři Světlou stopou Na prahu ráje Sluncem a stínem Tvorba pro děti Zvony a zvonky, zlatý máj, skřivánčí písně Vynikající překladatel přeložil 33 Shakespeareových dramat také Byrona. Překládal také z dánštiny, švédštiny, polštiny, maďarštiny, španělštiny. Jaroslav Vrchlický 1853 až 1912 Vlastním jménem Emil Frida pseudonym podle řeky Vrchlice u Kutné hory, miloval zdejší přírodu. Narodil se v Lounech, dětství prožil u strýce faráře v Ovčarech u Kolína. Vystudoval gymnázium a začal studovat teologickou fakultu, ale odešel na Filozofickou fakultu na Karlově univerzitě dějepis, filosofie a francouzská literatura. Potom pracoval jako vychovatel ve šlechtické rodině v Itálii. Císař ho povýšel do šlechtického stavu a stal se politikem ve Vídni, stal se profesorem. První český spisovatel, který byl nominován na Nobelovu cenu za literaturu. Miloval Sofii Podlipskou, která byla o 20 let starší než on, vzal si její dceru Ludmilu, nešťastné manželství, podváděla ho, dvě ze tří jejich dětí nebyly jeho. Ochrnul po záchvatu mrtvice, po druhém záchvatu zemřel. Pohřben na Slavíně Pozdějšími generacemi byl kritizován a zavrhován, až generace Seiferta si uvědomila kvalitu jeho díla. Mistr básnické formy Zlomky epopeje Zlubin Dojmy a rozmary Poutík Eldorádu Eklogy a písně Fresky a gobelíny Kna v bouři Jedna z nejlepších sbírek psána v době manželské krize Drama Nos na karštejně. Vynikající překladatel považoval překlad za umělecké tvůrčí dílo. Julius Zeyer 1841 až 1901 Považován za prvního novoromantika. Pocházel z bohaté rodiny, otec vlastnil dřevospracující závod, byl připravován na to, že ho převezme. Po smrti otce ale odmítl a podnik řídila jeho matka, která ho podporovala v literatuře. Byl finančně zajištěný. Vyučil se ve Vídni tesařem, potom studoval obchodní akademii, potom filozofickou fakultu na Karlově univerzitě, obor psychologie, filosofie, estetika, logika, angličtina, francouzština, italština, španělština, ruština, polština. Nikdy se neoženil spekulace o jeho homosexualitě. V korespondenci zmiňuje nějaké strašlivé tajemství, silně popisuje vztahy mezi muži. Hodně cestoval Japonsko, Čína, Island, psal o tom. Komplikovaná osobnost deprese stavy úzkosti nebyl čtený oblíbený sbíral umělecká díla. Poslední roky života prožil ve Vodňanech, chtěl tam být i pohřben, ale je první, kdo byl pohřben na slavíně. Jeho dílo vychází z okultismu, mysticismu, náboženství, mytologie, bájí, čerpal z historie, ovlivněn zednářstvím. Prohoza. O věrném přátelství Amise a Amila. Jan Maria Pojhar jeho životní dílo. Tři legendy o krucifixu Inultus, česká legenda, al Cristo de la Luz, španělská legenda, samkopták, slovenská legenda. Dom utonoucí hvězdy Poezie Vyšehrad Čechův příchod Karolínská epopeja Drama Radus a Mahulena Pohádkový motiv Slovenská lidová pohádka zhudebněno Josefem Sukem.